Lumíre, jste nejúspěšnější rugbysta dějin. Dovedl jste českou reprezentaci ke zlatému hattricku z mistrovství světa. Vaší haky se obávají i All Blacks. Pamatujete si ještě, jak vaše cesta ke sportu začala? Tak na tohle se nezapomíná. Bylo to v sobotu 27. května 2017. Víte, já jako malý kluk moc na sport nebyl, ale rodiče mě tenkrát vzali sem na náplavku na Ratolest Fest. Tam jsem si vyzkoušel spoustu sportů a dlouho to vypadalo, že moje srdce si získají šachy. Jenže pak jsem se přihlásil na tréninky rugbyový do Tatry Smíchov. A už mě ten šišatý nesmysl v životě nepustil. A nikdy jsem toho nelitoval. Takže ke sportu mě přivedl Ratolest Fest.